Baron 3 a Baron 4 jsou stany z řady Husky Extreme Light. Zachovávají si všechny vlastnosti této řady. Ať už se jedná o ripstopové provedení Tropika, duralovou konstrukci, nízkou váhu i vysokou odolnost vůči vodě. Díky tříprutové duralové konstrukci se zvětšuje prostor nejen v samotné ložnici, ale i v předsíni. A právě předsíň je velkou předností těchto stanů. Pojďme se podívat na jejich stavbu. Přichycení ložnice k duralové konstrukci provedete jednoduchým nacvaknutím háčku. Uvnitř ložnice, kterou můžete v letních měsících používat jako moskytiéru, naleznete praktické odkládací prostory. A v kopuli stanu je polička. Jak vidíte, jediný rozdíl mezi těmito stany je pouze ve velikosti, kdy menší Baron je pro 3 a větší pro 4 osoby. Fixaci a dopnutí Tropika provedete nacvaknutím plastové spony. Třetí, neoznačená duralová tyč slouží k vypnutí předsíně. Protahuje se tunelem z vnější strany Tropika. Největší předností těchto stanů jsou právě jejich předsíně, které oceníte nejen za větrného počasí při vaření, ale i v noci, kdy vám ochrání všechen váš turistický materiál. A právě tehdy můžete přímo z ložnice vycházet druhým vchodem. K odvětrávání stanu slouží ventilační otvory v kopuli. I u těchto dvou stanů v kompresním obalu naleznete opravárenský set a návod na stavbu. Jestli mohu někomu tyto stany doporučit, tak všem těm, kteří hledají